Přátelé, tady oblastní klub SPD Brno jede s celým Jihomoravským krajem 29 aut s panilou jízdu po Brně. Tak nám držte pěsti. Se dneska s našimi členy vypravili s našimi auty do centra Brna. Projeli jsme kompletně celé Brno, zabralo nám to asi 3,5 hodiny a teďka se pojďte podívat, jakou jsme udělali kolonu. Přátelé, koho volíte? 29! 29! Pane, koho volíte? 29. Pane, koho? 29. Koho volíte, pane? Jenom 29. Dobrý den, pane, koho volíte? 29, určitě. Pane řidiči, silniční kontrola, koho budete volit? Je 29. Správně. A máme tady taky autoškolu. Dobrý den, koho budou volit vaši žáci? Já. A je číslo? 29. Výborně. A tady máme taky... pane řidiči, koho budete volit? Volím Moravu 29, Tomia Okamuru. Dobrý den, pane řidiči, silniční kontrola, koho budete volit? Budeme volit SPD 29. Dobrý den, koho budete volit? Dobrý den, překvapení 29. Dobrý den, koho budete volit? Tady se zdá, že naši všichni řidiči jsou správně vyzbrojeni pro příští volby do poslanecké sněmovny. Pánové, dobrý den, koho budete volit? Dobrý den, no samozřejmě SPD 29. A paní? 29. Výborně. Dobrý den, paní řidičko, koho budete v letošních volbách volit? No samozřejmě pana Okamury, SPD 29. 29, výborně. Dobrý den, koho budete volit vy? 29. Super. A vidíme tady taky Španělovi, krásná rodinka, koho ti budou volit? Dobrý den, tak my jsme to mají mnoho nemuseli přemýšlet, jsme 29. Jak je znát, tak všichni budou volit číslo 29.